Host Rádia Kroměříž. Česká psycholožka, vysokoškolská pedagožka, ale hlavně zakladatelka dobrovolnického centra. To je paní Olga Sozanská, kterou moc zdravíme. Dobrý den. A to, že si s paní Olgou takhle telefonujeme, taky není úplně náhodou. My totiž potřebujeme zjistit více informací o tom, co se právě v těchto dnech děje v Kroměříži. Na Domě kultury a v okolí se totiž hemží spoustu lidí a my bychom rádi věděli, co tady zajímavého probíhá. V těchto dnech se v Kroměříži odehrává konference, kterou organizuje Národní asociace dobrovolnictví. Není to náhodou, že se konference zrovna v Kroměříži odehrává, protože Kroměříž je významný centrum z hlediska dobrovolnictví. Tak já moc děkuji za to prvotní přiblížení a pojďme se dostat i k tomu, proč právě Kroměříž, proč se spoustu lidí teď takhle z Prahy přesunulo právě k nám do Kroměříže a probíhají tady tyto zajímavé oslavy u nás ve městě. Já jsem Olga Sozanská a já jsem byla výkonnou ředitelkou nadace a později Sdružení Hestia dobrovolnického centra a vlastně s Kroměříží jsem se spojila už v prvních letech, v těch 90. letech, když byl takový boom neziskových organizací a my jsme jako první dělali program pro děti, který se jmenuje 5P a funguje doteďka a je to vlastně diadický projekt, kdy jeden dobrovolník, většinou student vysokoškolák, se věnuje jednomu děti. Kroměříž byla první vlastně pracoviště, s kterým jsme navázali mimo Prahu kontakt. Našli jsme si tady kolegyni, taky psycholožku, doktorku Dášu Kruzovou a ta potom ve Spekru založila dobrovolnické centrum s tímto programem a potom se to rozšiřovalo s dalšími programy.